Vítám vás ve Fruit City, ano, banánu. Co po mně chcete, šerife? Je to poměrně snadný. Místní citrusový gang unesl náčelnici... Náčelnici indiánského kmenu kaktů. Doutnající trávu. A chce, aby se vzdala svého území, aby tam mohli pěstovat svý citrusy. A to já nemůžu dopustit. A proto chci poprosit vás, abyste je zarazil. Víte, já mám ženu a dvě děti. Já se do takovýhle trablí nemůžu zaplíst. A proto potřebuju lidi jako vy. Dobrá, ale nebude to zadarmo. S tím taky počítám. Takže zítra začínáme sázet a budou všude pomeranče, holky. Budeme bohatý. Všude. Hodně bohatý. Posypajou, to budou... takový pomeranče. To bude, jak se cukala, co to bylo? Byla zranda. Marná snaha. Tak, holky. A další je na mě. Jednu citronát. Všichni ty rudoše by měly stát u půlů. Co myslíte? Všechny bych to tam přivázala hned. Tak na nás. To abyste na mě nezapomněli. Nemusíte děkovat. Tak, na zdraví. No, a chtěl jsem vám říct ještě jednu věc. Vlastně žádnou ženu ani děti nemám, jenom jsem prostě srát.